Ahoj, tady Martin z nejrychlejší.cz, vítám tě u nového videa. Dnes budu reagovat na vaše komentáře, co se týče dopravních předpisů, který jste mi napsali u jednoho z posledních videí. Takže jdeme na to. Než začnu mluvit o samotné problematice dopravních předpisů, tak pojďme si nejdřív definovat, řekněme, lidi, který bych chtěl, aby se tady na tom kanále sdružovali. Jsou to lidi, kteří jsou nadšenci do elektromobility, buď už mají elektroauto, nebo trpě o tom uvažují, a nebo mají dostatečně otevřenou, řekněme, mysl tomu, aby mohli přemýšlet, řekněme, nestandardně, opustit svoje komfortní zóny a pochopit, proč nás elektrikáře tolik baví právě ta elektromobilita. S tím souvisí i druhá věc, a to je, řekněme, moje povaha. To, jak jsem se jakoby narodil, jaký zásady mám a jak ten svět jakoby vidím. Já už jsem na to trošičku narážel ve videu s Márou Vaňorkem, kde jsme se bavili o tom, že úplně nejsme spokojení s tím, když máme nějakýho šéfa, když nám někdo říká to, co máme dělat, a řekněme nějaký problém s autoritama. A tady ten můj problém s autoritama se přenáší právě i do běžného života. Já si prostě myslím, že než nějaký předpisy, než nějaký nařízení, je vždycky důležitý, řekněme, takový ten selský, jednoduchý rozum. Já jsem kdysi dávno čet nějakou, myslím, že to je z Listiny základních práv a svobod, kde se říká, že svoboda jednoho končí tam, kde začíná svoboda druhého. A to je trošičku taková definice toho, čeho já se snažím řídit, a řekněme taková moje malá filozofie toho, jak by to na tom světě mělo fungovat. Právě když si spojíte dvě tady ty věci a ještě si k tomu připočtete můj jednoduchý a řekněme vidlácký humor, který právě s tady tím trošku souvisí, tak pochopíte, řekněme, moji osobnost a to, jak k tomu celému přistupuju. Víte, já si prostě myslím, že je řídit a řídit. Ono je strašně krásný dodržovat veškerý předpisy, i když prostě všichni ty lidi, kteří strašně moralizují, tak z mý osobní zkušenosti většinou ty lidi právě potom, když mají tu příležitost a sednou, řekněme, do výkonného auta, tak ty předpisy najednou se rozplynou a rádi se projedou rychle. Ale to není ta nejdůležitější myšlenka. Ta myšlenka je právě o tom, že žádný předpis, žádný nařízení, vyhláška, cokoliv to chcete nazývat, tak vám nevynahradí to, že používáte svůj vlastní mozek, rozum, nazývejte to, jak chcete. Víte, já na těch silnicích trávím strašně moc času. V píku dokážu ujet i 8 000 měsíčně. Denně to vychází nějakých 200-300 km. A jenom dneska jsem ujel 350 km a je to takovej, řekněme, normální můj pracovní den. A na těch silnicích já vidím situace, které jsou podstatně, podle mýho názoru, podstatně horší než to, že někdo jede 120 na 90. Já vím, budete mě oponovat argumentama, že kdyby to takhle dělali všichni a nikdy nevíš, co se tam stane a tak dále. Ano, máte pravdu. Jo, a určitě to tak je a není dobrý, když člověk, který dostane řidičák, tak si sedne do auta, který má 200 koní a začne prostě jezdit jak blázen. Na druhou stranu, ale člověk, který zase má najeto, v mém případě 1,2 milionu kilometrů, řidičák má 17 let, bez jakýkoliv nehody ani ohnutýho plechu, doslova, tak řekněme, ty jeho schopnosti jsou úplně někde jinde, než u člověka, který prostě sedne do auta jednou za měsíc a jezdí po okreskách, který zná, a v podstatě nikdy třeba nebyl ve větším městě nebo tak. Jo?
ty skilly, ty schopnosti jsou úplně někde jinde. Tady tu proměnou je podle mýho názoru strašně důležitý, řekněme, připočítat k tomu, jak se chováte na té silnici. A ještě jsem zapomněl, že je strašně důležitý, kromě toho, kolik máte najeto, taky v jakém autě se pohybujete. Ono je rozdíl jet prostě v Dacia Duster 150. Už jedem? Já tady namlouvám něco. Koho? Sebe. Namlouvám tady vlog. Ahoj. Reakce na komentáře o dopravních předpisech. Dopravních předpisech, na ty se vykašli. Jsou pro lůzry. My jezdíme vždycky 250 všude. Přesně tak. Ve městě. Vidíte, to byla taková krátká názorná ukázka, řekněme, našeho specifického humoru. OK, nemusí se nám líbit, ale prostě takový jsme a každému připadá vtipný něco jiného. Pojďme se ale vrátit k té myšlence. Já si opravdu, ale opravdu skutečně myslím na základě toho, co jsem říkal už v tom předchozím vstupu, že je prostě jezdit a jezdit. A to klíčové, co dělá tu jízdu bezpečnou nebo nebezpečnou, není úplně tak rychlost. Samozřejmě, když pojedete v obci 200, tak prostě jako fakt jste jako by úplně mimo mísu. Ale když prostě jedete vesničkou, kde jsou tři baráčky a nikde, třeba nevím, v 6 ráno nebo něco takového, tak prostě jako nejste zlosin, když jedete prostě na té 50, třeba 70, 80. Aspoň takhle to vidím já. A taky je prostě strašný rozdíl v tom, jestli jedete svojí dáčí nebo prostě nějakým takovýmhle autem, který má problém prostě jako udržet dálniční rychlost, anebo jedete v autě, který bylo konstruovaný na rychlost. Vy třeba naše Tesla. To auto bylo konstruované na daleko větší rychlosti, všechno tam je předimenzovaný, ten podvozek, to, že kupujeme jedny z nejkvalitnějších pneumatik, které vlastně se dají vůbec koupit, a obout na to auto, které jedna stojí skoro 6 000 korun, tak všechno tohle vám i s těma zkušenostma dává, řekněme, když řeknu právo, tak mě určitě ukamenujete, ale snad chápete, co tím chci říct. Pro mě je svatý jet bezpečně, ale není pro mě důležitý jet podle předpisů, protože prostě v tom vidím rozdíl. A jsou situace, kde prostě, i když jedete podle předpisů, tak můžete být víc nebezpečnější, než když jedete, řekněme, nad limit, ale jedete bezpečně. Jak jsem říkal, já jsem člověk, který má na je to opravdu spousty kilometrů, vystřídal jsem snad úplně všechno, to, co má kola a volant, od dodávek, přes osobní auta, multivany, malý auta, prostě všechno, co má kola, tak už jsem v podstatě řídil. A denně na těch silnicích vidím daleko, daleko horší věci, než to, že někdo překračuje rychlost. Zkusme se víc než moralizovat nad lidma, kteří jedou někde trošičku rychleji, než by měli, tak se spíš zaměřit na to, aby jsme udělali ten provoz bezpečnější. A bezpečnější ho neuděláme tím, že pojedeme podle předpisů. Uděláme to tím, že s autoškou vylezou lidi, kteří to auto opravdu umějí ovládat, a ne to, co vylízá dneska z autoškol, což je naprostá katastrofa. Zlepšíme to tím, že se k sobě jako řidiči budeme chovat víc ohleduplnějc. My budeme mít pochopení pro lidi, kteří jsou, řekněme, sváteční řidiči a v některých situacích jsou takový roztěkaný a, řekněme, pomalejší. A zase na druhou stranu, tady ty řidiči budou mít pochopení s náma profikama, který na té silnici tráví opravdu spousty času a prostě potřebují se přesouvat z místa A do místa B rychlejc, svižnějc. Ono, když jedete, řekněme, v sportovním nebo moderním autě, těch předpisových rychlostech, tak vás to i dost uspává, protože máte pocit, jako kdyby to auto stálo a tak dále. Chtěl bych tady třeba apelovat i na lidi, kteří čumějí do telefonu za jízdy. Mně osobně strašně vadí, když lidi nedodržují bezpečnou vzdálenost.
Myslím si, že to je velký nešvar současné doby. Hodně to dělají dodávkáři, protože mají pocit, že vidí před to auto, jak jsou výš, takže se na vás nalepějí opravdu na metr od vašeho nárazníku. A to si myslím, že je extrémně nebezpečná situace. Protože dneska jezdí spousta aut s adaptivním tempomatem. Ty auta se lekají. A není to jenom Tesla. Je to napříč značkama. Stalo se mi to u každé automobilky, která snad vyrábí adaptivní tempomat, že nastala situace, kdy se to auto leklo, začalo brzdit a pak, pokud jste nalepený na někom a nečekáte, že to auto začne brzdit, tak se strašně rychle stane to, že do ní nabouráte. A je to vaše vina, protože jste neudrželi bezpečnou vzdálenost. Ale vznikají z toho zácpy, nepříjemnosti, pojišťovna, tohle, támhleto a celkově bych rád, aby lidi, když řídějí, tak se věnovali tomu řízení a ne všemu ostatnímu. Protože soustředěný řidič je daleko lepší řidič než člověk, který sice jede podle předpisů, ale kouká do telefonu, kouká po všech čertech, baví se, otáčí se na dítě v autosedačce vzady nebo cokoliv jiného dělá a nevěnuje se tomu řízení. Protože když jedete svižně, rychle, tak máte pozornost, jste koncentrovaný a myslím si, že u lidí, kteří jsou dobrý a kvalitní řidiči, je to, že někde překročí nějakou tu rychlost, omluvitelný. Je mi úplně jasný, že ne ze všema se tady v tom shodnu, je to normální, každý máme na ten život svůj názor, svůj pohled, ale říkal jsem si, že je dobrý vám objasnit, jak to vidím já. Takže když to shrnu, tak zkuste chápat můj specifický humor. Jste na tomhle kanálu dobrovolně, koukáte na ty videa dobrovolně a pravděpodobně na to koukáte, protože vás nějakým způsobem náš projekt Nejrychlejší Tesla zajímá, nebo elektromobilita, nebo cokoliv jiného. A prostě zkuste mě jako autora brát, jako člověka, jako jste vy nebo já. Vy máte taky třeba nějaký blbý vtipy, který furt opakujete, jo, nebo hlášky z filmů, který máte rádi, anebo určitý specifický chování, který dost často u některých lidí je takový hodně zvláštní. A stejně tak já mám svůj specifický humor, stejně tak já se ještě vlastně jakoby učím celý ten YouTube a celý to, co můžete říkat a co nemůžete říkat a co je správný, co není správný. Hele, já jsem prostě jenom obyčejný člověk. Takže bych vás chtěl poprosit, dřív než začnete někoho kritizovat a moralizovat, zkuste, řekněme si, udělat svůj vlastní audit sám sebe a zamyslet se nad tím, jestli máte, řekněme, nějaký kredit nebo právo hodnotit, jak druhý řídí nebo jezdí, když třeba vy nejste tak dobrý řidiči jako člověk, který to jen tak blbě plácne ve videu. A jako myslím, že se tomu říká pokrytectví a to, že člověk tady moralizuje nad tím, že někdo jel rychlejc na 50, 90, cokoliv a přitom má za sebou několik nehod, chytli ho za alkohol, za volantem nebo cokoliv jiného, a nebo prostě jenom je to sváteční řidič, nebo tyho, třeba nemá ani řidičák a že takových lidí je, tak zkusme se spíš zaměřit na to, jak být každý lepší, než se věnovat tomu, aby jsme hodnotili to, jak někdo jezdí nebo nejezdí. Já vám děkuju, že jste dokoukali tohle video. Doufám, že jsme si aspoň trošičku vyjasnili problematiku dopravních předpisů a dodržování rychlosti a tak dále a tak dále. A věřím, že se uvidíme s většinou z vás u dalších mých videí třeba zítra. Tak se mějte hezky a zase ahoj.